Dobrý den, pane Meseroši, jo. Jmenuji se Pavel Meseroš. Žák střední školy řemesel a služeb. Jo, a to jsou, Pavle Meseroš, když jsi žák střední školy řemesel a služeb, to jsou tvoji noví žáci. Nečum dyrňako. Au, tak za to zaplatíte, pubertáci, že jste Pavlovi Meserošovi řekli, že je dyrňák. Je, ani hnout, a je po vás, Habsburkové. Halo, slyšíte mě? Jste raněni. Vy studentky jste raněni. Oni mi řekli, že jsem dyrňák, mě Pavlovi Meserošovi.